Online příjem. Mentor MLM. No pojďme se na to podívat společně, pak vám řeknu to svoje. Tak se ho pustíme. Tady ho máme. Pan. To různý další věci, kde ten člověk má biznis fyzický a najednou potřebuje ten produkt dostat k jeho zákazníkům, k jeho klientům domů, anebo chce získat obchodníky, nebo chce získat klienty formou online. Takže je to správa sociálních sítí, placená reklama, vytváření obsahu, ale můžou to být i úplně normální služby, jako je účetnictví, právní poradenství, daně. Jo? Teďka momentálně jsou lidi doma a mají čas a je dobrý toho využít. Na službách je to jednoduchý, buď si zase vytvoříš svoje webové stránky, anebo stačí vytvořený normálně Wordový PDF-ko, uděláš Word, dokument, přidáš vizuály a tak dál, marketingově pěkně zpracovaný, dovednosti, zkušenosti, uděláš z něho PDF-ko a oslovuješ firmy s tím, s čím jim dokážeš pomoct. Takže je dobrý opravdu se na to soustředit, je to možný dělat i hned, jo? A proto jsem ho zařadil na třetí místo. Dostáváme se k něčemu, co už je jednodušší, nebo se na první pohled jednodušší zdá, anebo pro lidi, kteří tomu rozumí, tak to opravdu jednoduchý je. Je to nákup kryptoměn, forexu, zlata, investování na burze. Jsou to tyto biznisy, kterýma člověk navyšuje příjem tím, že do něčeho zajímavého investuje. Viděl jsem teďka názory na to, že je nejlepší doba kupovat kryptoměny. Já si to úplně nemyslím. Dělal jsem rok a půl marketingového ředitele ve společnosti, která se zabývá pronájmem výpočetního výkonu, který těží kryptoměny a následně je prodává. Jo? Dneska se zdražuje dynamický tempo energií, takže těžit kryptoměny úplně teďka ještě v této době nedává smysl. Stejně tak, jediná kryptoměna, která vyletěla nahoru, je Bitcoin. Všechny ostatní kryptoměny šly dolů a drží normální hranici. Jo? Když se to 2 roky zpátky řešilo, tak vlastně odborníci přes kryptoměny říkali, že reálná hodnota Bitcoinu je někde okolo tisícovky dolarů. A že pokud Bitcoin spadne, v uvozovkách ta bublina praskne, tak skončí na tisícovce dolarů. A teďka se dívám, že Bitcoin si člověk koupí za 400 tisíc. Jo? Pro mě je to absolutní absurdita, protože jsou lidi, kteří Bitcoin v určitý době těžili a mají ho 10 tisíc třeba těch Bitcoinů. Jo? A teďka já vidím lidi, jak se honí za tím, aby měli jenom jeden jediný a vráží do toho 400 tisíc. Lidi, pokud chcete do něčeho investovat, neinvestujte do kryptoměn, neinvestujte do žádných fondů nebo do forexu nebo věcem, kterým nerozumíte. Toto jsou biznisy, kde se člověk v momentě, kdy se začne učit, tak se naučí, jak tyto věci fungují od 6 měsíců do 18 měsíců, kdy už ví, jak fungují a chce to do nich dát spoustu peněz na to, abyste počítali s tím, že se to jdete teprve učit, jo? Nejste profici hned na začátku. Ti, kdo profici jsou, taky se můžou plést. Zažil jsem, de facto jeden kolega má firmu, která radí lidem na to, jak mají tradovat s kryptoměnama, jo? Kdy mají dělat nákup a prodej. A bylo období, kdy byl nevyspytatelný trh a oni měsíc řekli normálně svým lidem, což bylo ušlechtilé a myslím si, že toto stalo, jakože měli kluci koule na to, aby toto udělali, protože byli féroví. A řekli lidem, hele, my nevíme, jak se teď bude chovat trh. Stůjte prostě do ničeho, neinvestujte nic, neprodávejte nic, nekupujte, nechte to tak. Počkejme, než se to ustálí a potom budeme pokračovat. Jo? Takže pokud profici, kteří tomu rozumí, jsou schopni dát i takový názor, tak je jasný, že ten trh se v určitých fázích chová jako totálně nevyspytatelný. A pokud někdo bude tvrdit něco jiného, tak může lhát. Najednou se může zdát, že je výborný prostě investovat do ropy, jo? Že je výborný investovat do zemního plynu a tak dál, kde prostě ty komodity teďka padají dolů. Ale jako stejně tak výhodný je rozjet něco svýho, co mám plně pod kontrolou a kde rozhodu o absolutně každém kroku, každém aspektu toho biznisu. Jo? Takže pokud jste v tom odborníci, ano, vložte si více do tady těch příležitostí na trhu, je to snadnější, ale na druhou stranu počítejte, že jestli tomu nerozumíte, takže ani ten člověk, který tomu rozumí a který vám toto říká, takže je nějaký expert. Jo? Chce to určitě poradit se s někým nezávislým. Někým, kdo nebude mít profit z toho, že vám řekne, do čeho investovat. Protože pokud ten člověk z toho má profit, tak zaprvé vám bude říkat, jak tomu rozumí a může se člověk, který není znalej, tvářit jako profík. Jo? To by vás mohlo stát hodně peněz. Za druhý, pokud člověk cítí, že si k němu vložíte, má mnohem větší tendenci přehánět, slibovat, abyste si k němu ty peníze vložili. Jo? Takže nezávislý odborník, který tomu rozumí, je pro vás teďka darem z nebes, pokud se zajímáte o investování a tak dál. Ale důvod, ze kterého jsem dal tady, že investování je podle mě jednoduchý, je to, že když máte 400 tisíc korun, nekupujte, pane bože, Bitcoin, ale kupte si svůj vlastní byt. Máte
investiční nemovitost, kterou máte podloženou, dokážete na to vzat další úvěr na to, abyste mohli koupit další byt a pronajímat ho. Máte tam nájemce, který vám každý měsíc platí nájem. Lidi vždycky budou, jak se říká, bydlet, žrát a sexovat. Jo? To je takový pravidlo. Jo? Samozřejmě budou bydlet, jíst a mít děti. Jo? Takže je dobrý investovat do nemovitostí, do hotelu a do takových věcí, ale běžní lidi na to nemají peníze a proto se... No a já si myslím, že mají. Já vám to vysvětlím. Podívejme se na jednoduchý seznam, tady vidíte dnešní seznam, pomozte a tak dále. Tady máme zprávu o koronavirech, můžeme se podívat. Jo, máme 833 nakažených, takže víme, že dneska je klasicky, jo, kolikátýho je, 20. března. To nevadí, takže pan Adrián má kamarády, já je znám taky, ať je to ta Alena Bajtošová, ať je tam Radek Nesrsta, k tomu se ještě dostaneme nějakým způsobem, jo, s Radkem, když se na něj podíváme, tak zase má za přátelé Jitku Svaříčkovou, tu mám přátelích taky. Takže toliko jsem vám chtěl říct k tomu Adriánovi, jo, k tomu Facebooku. Zprávy zjednodušeně na WhatsAppu. Ty zprávy, které posílám, to je jedno, kde začnu, tak třeba čte paní inženýrka. Radka Machutová, ta dělá u bydly, paní Jenčová, paní Kolárová, Veronika. Tady vidíme, že ty lidi ty zprávy prostě čtou a vysvětlím vám, o co tady jde. Jednoduchá základní nabídka, která má v sobě název základní nabídka. Základní nabídka je normální asi 5 produktů, tady vidíme 3 produkty, tady teda 2, tady 3. A základní nabídka obsahuje nějaké rentierství. A co je zajímavé na základní nabídce, že obsahuje nějaké provize a taky obsahuje, jak vidíte, peníze v MLM. A ty peníze v MLM jsou do 8 řad. Takže jednoduše, vy si najdete člověka, kterého zaregistrujete zadarmo, nemusíte nic investovat, nabídnete mu práci se základní nabídkou. Samozřejmě tady máme nějaké naše projekty, tady vidíte 80 sloupečků, kdy každý sloupeček má svoje levely, to je celkem poznat a vidět, a ty sloupečky, když jedu do strany, tak jich je 80, můžete si je spočítat. Když se podíváte, jak se ty sloupečky jmenují, tak tam vidíte úplně nenáhodou okresy. Protože máme v republice 80 okresů, tak v každém okrese chceme dělat nějaký developerský projekt na byty. Byty pro mladý lidi. Podívejme se, na jak to vypadá. Projekt byty pro mladý lidi je nějaký skelet, ten se postaví, to přivezou z továrny, jo, a má to nějakým způsobem, to vypadá, má to i nějaký půdorysy, můžeme se na ně podívat, můžeme si na ně kliknout. Jsou tam malý byty, malý byty, malý byty, malý byty. A samozřejmě, když se na to podíváme, tak se to dá stavět na nějakém pozemku a když to vezmeme od zhora, tak byty pro mladé lidi s Českou spořitelnou a s obcemi. Půdory, řezy, situace a tak dále. Tyhle stránky si můžete najít, jsou volně přístupný, tam je všechno pěkně rozepsaný, vypočítaný, můžete se na to i zběžně podívat a nebudu vás tím teďka zahlcovat, je tam i technická zpráva, můžete se samozřejmě podívat i na shrnutí financování, harmonogram, letáky, jak by to vypadalo, nabízíme i rodinný dům Lea, tady ho vidíte, tady vidíte půdorys, docela zajímavý dům, bydlel se v něm v Kanadě a hezky se v něm bydlí. Kdo bude mít víc peněz, může nabízet rodinné domy Lea nebo v nich bydlet. Tam samozřejmě problém žádnej není. Přehled našich akcí a tak dále. A je tu ještě jedna věc, že, která je tu napsaná, je to docela důležitý, jo, protože obce můžou kupovat byty a platit je 100%, dostanou na ně dotace. Článek. Obce dosáhnou na 100% dotaci na bytové domy se 12 byty v případě, že pořízení sociálních domů maximálně 12 byty nebo smíšených domů, kde podíl sociálních bytů bude do 20%, dosáhnou teda obce na 100% dotaci. Tuto tu dotaci mají, takže když budeme stavět 12 bytů, tak dvě prodáme obci. Tady vidíme paní ministrini, můžete si to kdykoliv u ní ověřit. Jo? Takže samozřejmě výstavba bytů, když to prodáme obcím, je celkem jednoduchá. Jo? Co vám samozřejmě nabídneme, je dispečerský pult na práce, které obsahuje představení společnosti, jaká jsme společnost, nabídka brigády, co nabízíme, jo, v rámci
já nevím, jo, přivýdělek, klientský servis, protože chceme se starat o klienty. Prodávejte, nabízejte, jo. Nabízíme samozřejmě ukázku knížky Chytrý táta. Můžete se na ní podívat, není to drahý. Po vašem zapracování nabízíme brigádu z domova, přivýděle, klientský servis. Tady to všechno máte rozepsaný černý na bílým. Pokračuje se verifikací, telefonicky, práce s telefonem, tyhle ty věci. A dále tady samozřejmě máte, pak následuje administrativa, zaslání informací, kliknutí na e-mail a tak dále, leták na byt a podobně. Všechno tady máte, pak se telefonuje, řeší se harmonogram, zase je tam komunikace s klientem a to je celé. Samozřejmě ukazujeme na dispečerském pultu ty letáky, jo. Dále text SMS, posílá se zhruba toto, dobrý den, ráda bych se vás jen zeptala, jestli můžeme zavolat nebo poslat e-mail SMS za účelem koupě bytu z projektu výstavby pro mladé lidi s 30% financováním, lokalita okraj Plzně, kdy principem je výstavba přes družstvo a výstavba převod do osobního vlastnictví, platby na byt, jo, od 700 tisíc. A kontaktovala bych vás, jo, právník pan Mgr. Vavřička, pevně spolupracujeme. A odezdat ano do skupiny, kde máme na WhatsAppu normálně skupiny, tam se to odezdává, to ano, jak to funguje, jo, můžu vám to pak samozřejmě někdy ukázat, není problém. Čísla, kontakty, ty čísla vám samozřejmě dostanete od nás za vyplněnou registraci a za odeslanou smlouvu. Máme tady rozhovor, úplně jednoduše, čeká se dlouho na peníze, ano, asi 4 měsíce, ale těch 40 korun dostanete hned. Toto je celé. A ještě práce s produkty. A teď to začíná být zajímavé. My máme nějaké produkty, k tomu se za chvíli dostaneme. Odměny se můžou sčítat, takže tady máme ten nejzákladnější produkt, který byl jeden byt zdarma a 7 bytů na pronájem k němu. Ten produkt je zde popsán, obrázek, a když si na obrázek kliknete, tak úplně naskočí naše sestava realitních lidí. Tady máme produkty a teď si jedeme prohlížet a podívejte se, co těch produktů máme. A ty všechny produkty budete prodávat, nabízet úplně jednoduše, takže pošlete odkaz a každý už se podívá na produkty sám. Takže já si myslím, že tušíte, že těch produktů je požehnaně. Tady je zrovna ten produkt, je ten jeden byt zadarmo, tady jsou zelené karty. Takže vrátíme se zpátky, takže to bychom měli produkty. Pak tady máme další produkt, kterým se jmenuje, dávejte pozor, objednávka na vygenerování peněz. Člověk si může objednat peníze, to máme taky v produktech, takže když si takhle člověk klikne, tak naskočí mu ty produkty. Dalším produktem tady máme nové schéma pro vás, že byste dělali správce svěřeneckého fondu, vzali od lidí peníze, nechali je zhodnotit a vrátili je zpátky. Tady vidíte, že je 10% úrok měsíčně, jo, a bdějí na to aplikace z mobilu, to je právě, jak jsme tam bavili, tím Radek. Tady máme samozřejmě odkaz na video nevratná půjčka. Proč? Protože když se něco nemusí vracet, tak je to rozumný a po kliknutí se dostaneme zase na ty naše produkty a na tuto tu nabídku, jo, pokud to funguje. Tady máte ty přímo ty stránky, kde se píše, že ta objednávka na vygenerování peněz 200 000 korun, nevratná půjčka a rentierství, jo, to je v podstatě objednávka. Tady máte krásně tu objednávku vystavenou a tady máte i vysvětlení, to je z prodeje dluhopisů, jak se ty peníze skládají, kam se investují do pozemku, že 2 milionů, 1 milion 600 a 200 tisíc prostě zbyde. Tady máte pak jednotlivý slajdy z toho videa nevratná půjčka, na to se můžete samozřejmě podívat, tady máte odkaz na video a tady máte ty obrázky, ty všechny slajdy, že si můžete přečíst. Tady vidíte logo lišky, pesi, člověk může ještě půjčit na to generování u lišky a pak se to vrátí, tam byl smysl. Popis práce, všechny možné věci, jsou to důležité věci, tady ty úroky, tady ty čtverečky, to jsou Kiyosakiho kvadranty, rentiéři, investoři a lidi na práci, jednoduše to tady rozebraný, rentiéři, investoři investujou, lidi na práci, jo, a tady vidíte stavební firmy. Tady pak už o pobočce Gorlic a tady máme samozřejmě další naše informace. Tady máme referenční video, na to když kliknete, tak se normálně dostanete na YouTube, jo, což vám tady předvedeme a na YouTube si úplně v klidu prohlídnete, jo, to video o těch referenčních domech dá se spustit. Takže se bytové samozřejmě domy. Bytové domy. Takže tady vidíte, že vám
vyprávíme o věcech, které známe, které existují, které jsou úplně normální a nemáme s tím vůbec žádný problém. Tak znamená, nevratná půjčka je spíš o spolupráci než o půjčování, ale musíte se na to všechno podívat. Tady třeba vidíte, že by se koupil, jak říkal, apartmán, který se koupí za 2000 franků, jo? A návratnost je 1800 franků za rok, což je, jak vidíte, dobrá investice. Tady vidíte, zaujalo by vás Petr de Cristofaro. Jo, já si myslím, že s tím problém teda nemáme. Takže když se podíváme, jo, spolupracujeme taky s Modrou pyramidou, legální spolupráce, tady vidíte, jo, klasický pobočka Modré pyramidy. Můžete si projít všechny videa, tohle je třeba zajímavý obrázek, jak padají peníze, jo, do dlaní a tak dále. Těch videí je, prosím vás, asi 40. 40 videí je opravdu hodně velký množství, jo, a nedá se to prohlídnout za 5 minut, ani za 10 minut. Ale máte tady všechno jak na dlani a máte tady samozřejmě i ty byty pro mladé lidi, i ten skelet, abyste viděli, jak to zhruba funguje, kolik to stojí. Máte tady developerský rozpočet spočítaný, všechny možné čísla, můžete se na ně v klidu přes telefon podívat. Jo? Máte harmonogram, profesně se dělá harmonogram, to je jasná věc, taky se můžete podívat, běžný letáky a tak dále. Jo, to znamená, na těch základních stránkách tohleto samozřejmě všechno dostanete i s tou referencí od Ministerstva práce a sociálních věcí. Takže já si myslím, že tohleto vám stačí, tato se dostanete právě z toho dispečerského pultu, kdy jsme se bavili o té spolupráci. Tady vidíte vaše přímá nadřízená Sandra Posejpalová a tak dále. Ještě snad k jedné věci placení. Byli tady lidi, kteří říkají, že neplatíme. Není to pravda. V loňském roce jsme zaplatili 27 tisíc a můžete si to tady ověřit. Paní Hamrozejová, jo, Vladka Jeníková, paní Houbalová, Markéta Černá, jo, Věra Vítovcová a další. Normálně vám potvrdí, že platíme, že jsme seriózní firma. Miroslava Brucknerová a tak dále. Já si myslím, že to tady vidíte černý na bílým a pokud by někdo říkal, že to tak není, tak lže. A kdo lže na sociální síti, tak je to ve svým podstatě taky zralý na policie ČR. Lhát se podle mě nemá. Takže to jsme si probrali, tyhle věci, k tomuhle tomu obrázku, jak jsme to říkali, jo, nové schéma pro správce svěřeneckého fondu, soustředíte 10 drobných investorů na zhodnocení, dá se je zhodnotit, za měsíc se jim vyplatí úrok, něco si necháte, tady vidíte rozdělení, jo, 6 až 12% dostanou investoři, vy dostanete taky nějaký peníze, jo, takže já si myslím, že to zní zajímavě, jo, můžete zkusit, nemusíte zkusit, teď je to úplně jedno. Říká se vždycky základní věta, podnikej v tom, na co máš. Já bych se vrátil aspoň k té základní nabídce. Myslím si, že ta základní nabídka je zajímavá a ty provize do 8 řad jsou také zajímavý. A to, že to lidi na WhatsAppu čtou, to jsme si říkali, to poznáte podle těch modrých fajfek. Takže samozřejmě tady